27. ledna 1945. Rudá armáda vstupuje do Oswiecimi, největšího z vyhlazovacích táborů v Polsku okupovaném Němci. Odhaduje se, že v letech 1940 až 1945 bylo do tohoto tábora deportováno minimálně 1,3 milionu lidí a z nich bylo nejméně 1,1 milionu zavražděno. Ne všichni jeho vězni však zemřeli. V této nacistické továrně na smrt osvobozují sovětští vojáci více než 7 tisíc vězňů. Ti jsou většinou nemocní a umírající a někteří z nich mají za sebou kruté a bolestivé pseudomedicínské pokusy, které na nich prováděl nejznámější z nacistických lékařů. Jeho jméno je Josef Mengele. Josef Mengele se narodil 16. března 1911 v bavorském Günzburgu, který byl tehdy součástí německého císařství. Mladý Josef, nejstarší syn Karla Mengeleho, prosperujícího výrobce zemědělských strojů, studoval medicínu a fyzickou antropologii na několika univerzitách. V roce 1935 získal na Mnichovské univerzitě doktorát z fyzické antropologie a v roce 1936 složil státní zkoušky z medicíny. V roce 1937 začal Mengele pracovat v Ústavu pro dědičnou biologii a rasovou hygienu ve Frankfurtu. Byl zde asistentem ředitele doktora Otmara von Verschiera, který byl předním genetikem a proslul výzkumem dvojčat. Pod Verschierovým vedením Mengele v roce 1938 dokončil další doktorát. Mengele před nástupem nacistické strany k moci v lednu 1933 aktivně její činnost nepodporoval. Během svých univerzitních studií si však Mengele, stejně jako nacistická strana, osvojil rasovou vědu, falešnou teorii biologického rasismu. Věřil, že Němci jsou biologicky odlišní a nadřazení příslušníkům všech ostatních ras. Rasová věda byla základním principem nacistické ideologie, kterým Hitler ospravedlňoval nucenou sterilizaci osob s určitými tělesnými či duševními chorobami nebo tělesnými deformacemi. Na této vědě byly založeny i norimberské rasové zákony z roku 1935, které zakazovaly sňatky Němců s Židy, Černochy nebo Romy. V roce 1938 vstoupil Mengele do nacistické strany a SS. Svou vědeckou prací se snažil podpořit nacistický cíl udržet a posílit údajnou nadřazenost německé rasy. Mengeleho zaměstnavatel a mentor dr. Verschier se rovněž hlásil k biologickému rasismu. Kromě výzkumu poskytoval Verschier a jeho zaměstnanci, včetně Mengeleho, odborné posudky nacistickým úřadům, které měly určit, zda jsou osoby kvalifikovány jako Němci podle norimberských zákonů. Mengele a jeho kolegové také posuzovali Němce, jejichž fyzický nebo duševní stav by mohl být důvodem k nucené sterilizaci nebo zákazu uzavírání manželství podle německých zákonů. V roce 1939 se Mengele oženil s Irene Schönbein. V roce 1944 se jim narodil jediný syn Rolf. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. V červnu 1940 byl Mengele povolán do Wehrmachtu, německých ozbrojených sil. O měsíc později se dobrovolně přihlásil do zdravotnické služby Waffen-SS, což byla vojenská složka SS. Zpočátku Mengele pracoval pro hlavní rasový a osidlovací úřad SS v Němci okupovaném Polsku. Vyhodnocoval zde kritéria a metody používané SS k určení, zda osoby hlásící se k německému původu jsou rasově a fyzicky způsobilé k tomu, aby byly kvalifikovány jako Němci. Operace Barbarossa, invaze do Sovětského svazu, začala 22. června 1941. Zhruba 18 měsíců po jejím zahájení byl Mengele svědkem mimořádně krutých bojů na východní frontě. V prvních týdnech německého útoku na Sovětský svaz navíc Mengeleho divize povraždila tisíce židovských civilistů. Poté, co Mengele zachránil dva německé vojáky z hořícího tanku, byl vyznamenán železným křížem druhé i první třídy a povýšen na SS Hauptsturmführera, což odpovídalo hodnosti kapitána SS. Mengele se vrátil do Německa v lednu 1943.
Zatímco čekal na své další přidělení Waffen-SS, začal znovu pracovat pro svého mentora Verschüra. Verschür se totiž čerstvě stal ředitelem Ústavu císaře Viléma pro antropologii, genetiku člověka a eugeniku v Berlíně. 30. května 1943 SS poslala Mengeleho do Osvětimi, kde začal pracovat jako jeden z táborových lékařů v Osvětimi Březince. Existují důkazy, že Mengele sám požádal o toto přidělení kvůli možnostem, které v něm spatřoval pro svůj výzkum. Osvětim Březinka byl největším z osvětimských táborů a sloužil také jako vyhlazovací tábor pro Židy deportované z celé Evropy. Kromě jiných povinností měl Mengele na starosti také takzvaný cikánský rodinný tábor v Březince. Od roku 1943 bylo do Osvětimi posláno a v cikánském táboře uvězněno téměř 21 000 romských mužů, žen a dětí. Když byl tento rodinný tábor 2. srpna 1944 zlikvidován, podílel se Mengele na výběru 2893 romských vězňů, kteří měli být zavražděni v plynových komorách v Březince. Krátce poté byl jmenován hlavním lékařem pro Osvětim Březinku a v listopadu 1944 byl v Březince přidělen do nemocnice SS. Zdravotnický personál v Osvětimi prováděl v rámci svých táborových povinností takzvané selekce. Účelem těchto selekcí bylo identifikovat osoby, které nebyly schopny pracovat. Takové osoby považovali příslušníci SS za neužitečné jedlíky a proto je zabíjeli. Když do Březinky dorazily transporty Židů, táborový zdravotnický personál vybral některé práceschopné dospělé osoby, aby v koncentračním táboře vykonávali nucené práce. Ti, kteří nebyli vybráni na práci, včetně dětí a starších dospělých, byli zavražděni v plynových komorách. Všechny ženy, které byly viditelně těhotné a matky kojenců a malých dětí, byly po příjezdu poslány do plynových komor. Mengele to zdůvodnil takto. Když se narodí židovské dítě nebo když do tábora přijde žena, která už má dítě, nevím, co s dítětem dělat. Nemohu dítě osvobodit, protože už nejsou žádní židé, kteří by žili na svobodě. Nemohu dítě nechat v táboře, protože tam není žádné zařízení, které by dítěti umožnilo normální vývoj. Nebylo by humánní poslat dítě do pecí, aniž bych umožnil jeho matce být u toho a být svědkem jeho smrti. Proto posílám matku a dítě do pecí společně. Josef Mengele měl mít také poměr s nechvalně proslulou Irmou Gräse, jednou z nejnenáviděnějších a nejobávanějších dozorkyň v táboře. Když Mengele zjistil, že má pletky s židovskými vězni, kteří byli považováni za rasově méněcenné, vztah s ní ukončil. Mengele byl také sexuální deviant, který se liboval v sexuální brutalitě. Například bylo popsáno, že zatímco mužští vězni stáli na shromaždišti a čekali na jeho příchod, on celou jednu noc věnoval nahrávání reakcí jejich židovských žen na znásilnění táborovými funkcionáři. Táboroví lékaři v Osvětimi a v dalších koncentračních táborech prováděli také pravidelné selekce v táborových ošetřovnách a barácích. Tyto selekce prováděly proto, aby identifikovali vězně, kteří byli zranění nebo příliš nemocní či zesláblí na to, aby mohli pracovat. K vraždění těchto vězňů používali SS různé metody, včetně smrtících injekcí a plynových komor. Mengele tyto selekce v Březince prováděl běžně, což vedlo k tomu, že ho někteří vězni začali nazývat andělem smrti. Vězeňkyně Gisela Perl, židovská gynekoložka v Březince, později vzpomínala, jak Mengeleho příchod na ženskou ošetřovnu naplňoval vězeňkyně hrůzou. Těchto návštěv jsme se báli víc než čehokoliv jiného, protože jsme nikdy nevěděli, zda nám bude dovoleno žít. Mohl si s námi dělat, co chtěl. A také to dělal. Když v ženském táboře vypukla epidemie tyfu, Mengele vyklidil jeden blok. 600 židovských žen poslal na smrt do plynových komor. Budova byla poté vyčištěna a vydezinfikována a obyvatelky sousedního bloku byly vykoupány, vydezinfikovány a oblečeny do nových šatů, než byly přesunuty do čistého bloku. Tento proces se opakoval, dokud nebyly vydezinfikovány všechny baráky.
Podobné postupy se používaly i při pozdějších epidemiích spály a dalších nemocí, přičemž nakažení vězni byli zabíjeni v plynových komorách. Po druhé světové válce se Mengele nechvalně proslavil svou prací v Osvětimi díky svědectvím vězeňských lékařů, kteří pod ním pracovali, a vězňů, kteří přežili jeho lékařské experimenty. Tyto experimenty byly povoleny SS, která byla zodpovědná za řízení koncentračních táborů. Mengele byl jedním z přibližně 50 lékařů, kteří v Osvětimi pracovali. Nebyl z nich nejvýše postaveným ani jejich nadřízeným. Jeho jméno je však zdaleka nejznámější ze všech doktorů, kteří na místě sloužili. Jedním z důvodů byla Mengeleho častá přítomnost na místě, kde probíhaly selekce. I když Mengele zrovna sám nevykonával selekční službu, často se tam objevoval a hledal mezi vězni dvojčata pro své pokusy a lékaře pro ošetřovnu v Březince. Osvětim nejenže poskytovala vězně pro pokusy na lidech prováděné v různých jiných táborech, ale sloužila také sama jako místo pro různé experimenty. Důvodem byl počet vězňů, kteří sem byli posíláni. SS do Osvětimi poslala 1,3 milionu mužů, žen a dětí mnoha různých národností a etnik. Výzkumníci, kteří hledali pokusné osoby splňující určitá kritéria, je mohli v Osvětimi najít snadněji než v jiných táborech. Mengele byl jedním z více než tuctu lékařů SS, kteří na lidech vězněných v Osvětimi experimentovali. Tito lékaři považovali své jmenování do Osvětimi za jedinečnou příležitost, jak pokročit ve svém výzkumu. Pokusy v koncentračních táborech mnoho obětí trvale zmrzačily nebo způsobily jejich smrt. Při některých experimentech byla smrt obětí přímo zamýšleným výsledkem. Lékaři, kteří prováděli pokusy v Osvětimi, si nevyžádali souhlas vězňů ani je neinformovali o jejich léčbě a možných účincích. Typy experimentů, které byly v Osvětimi prováděny, zahrnovaly za prvé testování metod hromadné sterilizace, za druhé způsobování zranění vězňům nebo jejich infikování nemocemi za účelem studia účinků a testování léčby, za třetí provádění nepotřebných operací a zákroků na pacientech za účelem výzkumu nebo školení lékařů, a za čtvrté vraždění a pitvání vězňů pro potřeby antropologického a lékařského výzkumu. Je možné, že Mengeleho vyslání do Osvětimi zařídil jeho mentor dr. Verschür, aby odsud podpořil výzkum Ústavu císaře Viléma pro antropologii, genetiku a eugeniku člověka. Po celou dobu svého pobytu v Osvětimi Mengele posílal svým kolegům v Německu krev, části těl, orgány, kostry a lidské plody, které byly odebrány osvětimským vězňům. Mengele spolupracoval na výzkumných projektech svých kolegů tím, že pro ně prováděl studie a pokusy na vězních. Kromě práce pro ústav, Mengele prováděl také vlastní experimenty na osvětimských vězních v naději, že výsledky zveřejní a získá tak oprávnění k získání univerzitní profesury. Během své služby v Osvětimi Mengele zorganizoval výzkumný komplex, který se nacházel v několika barácích. Svůj personál si vybíral z řad vězňů, kteří byli zdravotníky. Mengele byl schopen získat pro svůj výzkum moderní přístroje a vybavení a dokonce zřídil i laboratoř patologie. Mengeleho vlastní výzkum a výzkum, který prováděl pro ústav císaře Viléma, se obecně zaměřoval na to, jak se geny proměňují ve specifické tělesné a duševní vlastnosti. Pokud je tento výzkum prováděn eticky, jedná se o legitimní a důležitou oblast genetického výzkumu. Práce Mengeleho, Verschüra a jejich kolegů však byla pokřivena jejich vírou v pseudovědeckou teorii rasy, která byla základem nacistické ideologie. Tato teorie tvrdila, že lidské rasy se od sebe geneticky liší. Stanovila hierarchii ras a zdůrazňovala, že podřadné rasy mají geneticky větší pravděpodobnost, že budou vykazovat negativní vlastnosti než rasy nadřazené. Tyto negativní dědičné rysy údajně zahrnovaly více než jen fyzické a duševní nemoci a nedostatky. Patřilo k nim také společensky nepřijatelné nebo nemorální chování, jako je tuláctví, prostituce a kriminalita.
Podle falešné rasové teorie přenášely sňatky mezi rasami negativní vlastnosti na nadřazené rasy a ohrožovaly je. Mengele se snažil identifikovat specifické tělesné a biochemické znaky, podle kterých by bylo možné definitivně určit příslušníky určitých ras. Mengele a jeho kolegové věřili, že nalezení takových markerů je životně důležité pro zachování údajné rasové nadřazenosti německého národa. Pro Mengeleho a jeho spolupracovníky ospravedlňoval význam výzkumu poškozující a smrtící pokusy na lidech, v tomto případě na osvětimských vězních, které považovali za rasově méně cenné. Mengele si své oběti vybíral především ze dvou etnických skupin, Romů a Židů. Tyto skupiny byly pro biomedicínské výzkumníky v nacistickém Německu obzvláště zajímavé, protože nacistická ideologie považovala Romy i Židy za podlidi, kteří byli hrozbou pro německou rasu. Z tohoto důvodu se na příslušníky těchto skupin podle nacistických vědců lékařská etika nevztahovala. V době, kdy Mengele sloužil v Osvětimi Březince, tam bylo vězněno více než 20 000 Romů a v transportech tam dorazili 100 000 Židů. Nikde jinde na světě neměli vědci přístup k tolika příslušníkům těchto skupin soustředěných na jednom místě. A nikde jinde neměli možnost experimentovat na lidech jakýmkoliv způsobem chtěli. Mengele jednomu svému kolegovi řekl, že v Osvětimi Březince by bylo zločinem nevyužít možnosti provádět pokusy na lidech. Kromě toho, že si Mengele vybral Romy jako subjekty pro své lékařské experimenty, prováděl také antropologickou studii romských mužů, žen a dětí v cikánském táboře. Když mezi romskými dětmi v táboře propukla gangréna úst, pověřil vězeňské lékaře, aby je studovali. Noma je bakteriální infekce, která postihuje především extrémně podvyživené děti. Mengele se však domníval, že romské děti v Osvětimi trpěly nomou spíše kvůli dědičnosti, než kvůli podmínkám v táboře. Několik postižených dětí bylo zabito, aby jejich zachovalé hlavy a orgány mohly být odeslány na lékařskou akademii SS ve Štýrském Hradci a do dalších zařízení ke studiu. Nakonec vězeňští lékaři objevili způsob, jak Nomu, která byla za normálních okolností smrtelná, vyléčit. Nicméně všechny děti, které se uzdravily, byly nakonec zavražděny v plynových komorách. Největší zájem měl Mengele o jednovaječná dvojčata, která byla ve 30. letech 20. století hlavním předmětem lidského genetického výzkumu. Před druhou světovou válkou využíval Verschuer a další biomedicínští výzkumníci dvojčata ke studiu dědičných základů nemocí. Tito první badatelé získávali souhlas dvojčat nebo jejich rodičů, ale sehnat dostatečný vzorek dvojčat pro studii pro ně bylo obtížné. V Osvětimi však Mengele shromáždil stovky párů dvojčat z řad Židů, kteří tam dorazili v transportech, a z řad Romů. Žádný výzkumník předtím nebyl schopen studovat a experimentovat na tak velkém počtu dvojčat. Mengele svým zaměstnancům nařídil, aby změřili a zaznamenali každý aspekt těl dvojčat. Odebíral jim velké množství krve a někdy na nich prováděl další bolestivé zákroky. To byl případ Renate Gutmann. V Osvětimi dostala číslo 70917, byla oddělena od bratra a matky a odvezena do nemocnice, kde jí změřili, zrentgenovali a odebrali jí krev z krku. Jednou byla připoutána ke stolu a pořezána nožem. Později na to vzpomínal další přeživší holokaustu, Lorenz Menashe. Dávali nám také injekce do celého těla. V důsledku těchto injekcí moje sestra onemocněla. Kvůli těžké infekci jí otekl krk. Poslali ji do nemocnice a tam jí v primitivních podmínkách bez anestetik operovali. Pokusy, které Mengele prováděl na dvojčatech, zahrnovaly zbytečné amputace končetin, záměrné nakažení jednoho dvojčete tyfem nebo jinou nemocí a transfuzi krve jednoho dvojčete druhému. Svědkyně Vera Alexander popsala, jak Mengele sešil romská dvojčata zády k sobě v drsném pokusu vytvořit siamská dvojčata. Obě děti po několika dnech nesmírného utrpení zemřely na gangrénu. Řada z těchto obětí během těchto procedur zemřela a ty, které přežily, byly, jakmile je Mengele už nepotřeboval, někdy zabity a jejich těla rozřezána.
Mikloš Nysli, vězeňský lékař v Osvětimi, vzpomínal na jeden případ, kdy Mengele osobně zabil 14 dvojčat během jedné noci tím, že jim vstříkl do srdce chloroform. Zemřelo-li jedno dvojče na nemoc, zabil i druhé dvojče, aby mohl vypracovat srovnávací posmrtné zprávy. Po pitvách Mengele poslal některé jejich orgány do institutu císaře Viléma v Berlíně. Když Mengele prováděl selekci židů přicházejících na osvětimskou rampu, hledal také osoby s tělesnými abnormalitami. Mezi ně patřili například lidé s nanismem, gigantismem nebo s vbočenou nohou. Jeho pokusy na osobách trpasličího vzrůstu a osobách s tělesnými abnormalitami zahrnovaly měření tělesných rozměrů, odebírání krve, extrakci zdravých zubů a nepotřebnou léčbu léky a rentgenování. Mengele tyto lidi prostudoval a pak je nechal zavraždit a jejich těla poslal do Německa ke zkoumání vědcům. Elizabeth Ovitz, žena trpasličího vzrůstu, která přežila Mengeleho pokusy, později vzpomínala. Je nemožné vyjádřit slovy nesnesitelnou bolest, kterou jsme prožívali a která trvala ještě mnoho dní po ukončení pokusů. Mengele také vyhledával Romy a Židy s heterochromií, tedy s odlišnou barvou očí. Jeden z Mengeleho kolegů z ústavu císaře Viléma se o tento stav velmi zajímal. Lidé s různou barvou očí byli zabiti, aby jim mohly být oči vyjmuty a poslány do Berlína ke studiu. Nicméně Mengele si stovky lidských očí uchovával. Měl je na stěně své laboratoře jako sbírku motýlů, jak ji sám nazval. Většina obětí Mengeleho lékařských pokusů byly děti. Mengele se k ním choval přátelsky, žili v oddělených barácích od ostatních vězňů a dostávalo se jim o něco lepšího jídla a zacházení. Moshe Ofer, který Mengeleho pokusy přežil, později vzpomínal. Mengele nás navštěvoval jako hodný strýček a nosil nám čokoládu. Než přiložil skalpel nebo injekční stříkačku, říkal: nebojte se, nic se vám nestane. Pak mému bratrovi Tibimu vstříkl do těla nějaké chemikálie a operoval mu páteř. Po pokusech nám nosil dárky. Při pozdějších pokusech nám nechal do hlavy zapíchnout špendlíky. Jizvy po vpichu jsou stále viditelné. Jednoho dne Tiby ho odvezl, bratr byl několik dní pryč. Když ho přivedli zpět, měl hlavu celou obvázanou. Zemřel mi v náručí. Mengele využíval děti k vlastním experimentům a také k podpoření práce na institutu císaře Viléma. Spolupracoval na studii změny barvy očí tím, že do očí dětí a novorozenců vpravoval chemickou látku dodanou jedním z jeho kolegů. Výsledky se různily od podráždění a otoků až po oslepnutí a dokonce i smrt. Již zmíněná maďarská lékařka Gisela Perl popsala, co následovalo po jedné brutální Mengeleho vraždě. Vytáhl z tašky kousek parfémovaného mýdla a s veselým hvízdáním a s úsměvem hlubokého uspokojení na tváři si začal mýt ruce. Vězeň, který byl pověřen péčí o židovská dvojčata vybraná pro Mengeleho pokusy, později popsal, jak děti na léčbu reagovaly emocionálně i fyzicky. Vzorky krve byly odebírány nejprve z prstů a poté z tepen, v některých případech dvakrát nebo třikrát od téže oběti. Děti křičely a snažily se zakrýt, aby se jich nikdo nedotkl. Personál se uchyloval k násilí, kapali jim také kapky do očí, některé dvojice dětí dostaly kapky do obou očí, jiné jen do jednoho. Výsledky těchto praktik byly pro oběti bolestivé, trpěli silným otokem očních víček a cítili pálení. Alex Dekel, který přežil holokaust, vypověděl, že byl svědkem Mengeleho operací, při níž obětem bez anestezie vyjmul srdce a žaludek. Jidza Ganon byl žid ze severního Řecka, který byl do Osvětimi deportován ve věku 20 let a věznění přežil. V roce 2009 vypověděl, že poté, co mu Mengele bez anestezie odstranil ledvinu, byl nucen vrátit se do práce bez léků proti bolesti. Mengele vyhledával také těhotné ženy, na kterých prováděl pokusy a mnohé z nich posílal do plynových komor. Češka Ruth Eliášová, která přežila holokaust, byla těhotná, když byla převezena z terezínského geta do Osvětimi. Později vzpomínala:
Porodila jsem krásnou velkou blondýnku, ale Mengele nařídil, aby mi podvázali prsa, aby, jak řekl, jsme viděli, jak dlouho může novorozenec přežít bez jídla. Poté, co několik dní sledovala, jak její dítě trpí, podala česká doktorka Eliášové injekční stříkačku s velkou dávkou morfia, aby agonii dítěte ukončila. Další přeživší z Osvětimi, doktorka Olga Lendl, vzpomínala, jak Mengele s maximální péčí dohlížel na porod dítěte a do hodiny pak poslal matku i dítě do plynové komory. Při jiné příležitosti Mengele vytrhl dítě z matčina lůna a pak dítě hodil do pece. Nebyla to totiž dvojčata, jak doufal. V lednu 1945, kdy sovětská Rudá armáda postupovala západním Polskem, uprchl Mengele spolu s ostatními příslušníky SS s Osvětimi. Několik následujících měsíců strávil v koncentračním táboře Gross Rosen a jeho pobočných táborech. V posledních dnech války si oblékl uniformu německé armády a připojil se k vojenské jednotce, která se po skončení války vzdala americkým vojenským silám. Mengele se vydával za důstojníka německé armády a stal se americkým válečným zajatcem. Americká armáda ho však počátkem srpna 1945 propustila, aniž by věděla, že Mengeleho jméno je již na seznamu hledaných válečných zločinců. Od konce roku 1945 do jara 1949 pracoval Mengele pod falešným jménem jako pomocník na statku poblíž Rosenheimu v Bavorsku a odtud se mu podařilo navázat kontakt s rodinou. Když se američtí vyšetřovatelé válečných zločinů dozvěděli o Mengeleho zločinech v Osvětimi, pokusili se ho najít a zatknout. Na základě lží jeho příbuzných ale dospěli vyšetřovatelé k závěru, že je mrtvý. Snaha USA o jeho zatčení však Mengeleho přiměla z Německa, kde se necítil být v bezpečí, odejít. S finanční podporou své bohaté rodiny Mengele v červenci 1949 emigroval do Argentiny pod dalším falešným jménem. V roce 1956 se již v Argentině dobře usadil a cítil se zde natolik bezpečně, že získal argentinské občanství jako José Mengele. V roce 1959 se však dozvěděl, že západoněmečtí prokurátoři vědí o jeho pobytu v Argentině a usilují o jeho zatčení. Mengele emigroval do Paraguaje a získal tam občanství. V květnu 1960 unesli izraelští zpravodajští agenti Adolfa Eichmana z Argentiny a odvezli ho do Izraele, kde měl být souzen. Mengele správně odhadl, že po něm Izraelci také pátrají a opět uprchl ze země. S podporou své rodiny v Německu strávil zbytek života pod falešným jménem poblíž brazilského São Paula. Když ho tam v roce 1977 navštívil jeho syn Rolf, našel nenapravitelného nacistu, který tvrdil, že nikdy nikomu osobně neublížil a pouze plnil své povinnosti důstojníka. 7. února 1979 prodělal tehdy 67-letý Mengele mrtvici a utopil se při koupání v rekreačním středisku poblíž Bertiogy v Brazílii. Byl pohřben na předměstí São Paula pod falešným jménem Wolfgang Gerhard. Mengele, nejznámější nacistický lékař a jedna z nejznámějších postav holokaustu, tak 34 let unikal zatčení a nikdy nebyl postaven před soud. Pro Josefa Mengeleho nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.